Strana 47, cvičení 3, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda se jedná o zápis římského čísla nebo ne. Správně zapsaná čísla zapište arabskými číslicemi. Tak se do toho pustíme. Tak co vidím tady? Desítka před padesátkou, tak to jsou čtyři. Čtyřicet a tady je 49. Tak tohle to opravdu je zápis římským číslem, takže to zaškrtnu. Aha, tady někdo těch 49 chtěl taky napsat, ale jinak a víte proč je to špatně, protože to není složeno skládáním. Nemohu to rozdělit na ty desítky a jednotky. Jo? Takže tohle to není správný zápis, i když by to možná mohlo pro někoho být logické. Tak já už teďka tomu rozumím. Takže tady se někdo pokusil o zápis 990, takže tohle to není 990. Já si myslím, že to bude tady. Takže CM... 100 před 900 vyjádřené stovky vyjádřené desítky, 990. Takže tady je to správně. Teď se podíváme sem na to třetí. Takže to máme CD 400 a zase 90. Tak a tady se o to někdo také pokoušel a to není, i když možná logický, ale ne. Stovky Desítky, jednotky, stovky, desítky, jednotky neobsahujeme. Tak víte, co? Přerušte si video. No a zkuste dodělat tu zbývající část, co je a co není zápis římského čísla. Jo? Tak za chvíli si porovnáme řešení. Tak jdeme na to. Tak tady někdo chtěl vyjádřit velice jednoduše 999 jenže to není složené ze stovek, desítek, jednotek. Stovky, desítky, jednotky. Tohle je 999. Takže vybíráme tady, takže tohle už je podezřelé a tohle byl teda zápis arabskými čísly. 499, takže vybírali listy zde. No, a tady je správné toto. 99. No, a tady cic není nic, ale lvy jsou 56. Tak pro jistotu ještě zkontrolujeme. Svítíme všude zeleně, takže pozor na ty zjednodušující zápisy. Jo? Sice to vypadá krátce, jednoduše, ale my musíme skládat ze stovek desítek jednotek.